Můžete mi prozradit, pane Jiroušku, proč naše sklárna objednává a především platí dvakrát tolik písku, než potřebuje? To je účetní chyba. Já vám to vysvětlím. Nemusíte, později, proto jsem si vás nezavolal. Tak jak jste daleko s přípravou té prezentace? Co ta reklamní akce? No, my jsme o tom přemýšleli. Hodně jsme o tom přemýšleli a radili jsme se, že... A když už to vypadalo, že nic nevymyslíme, tak mě napadlo, že mám vlastně švagra, který má profi agenturu. Ten váš nápad, pane řediteli, je naprosto geniální, ale jak bych to řekl, bude to stát fůru peněz. Podívejte se, s tím jsem počítal. Já prostě jenom chci, aby všechno klaplo. Ano, jistě. A trvám na tom, co jsem vymyslel. Víte co? To s tím vodopád. Protože takový převratný vynález vyžaduje taky převratnou reklamu, ne? A čím bláznivější, tím účinnější. Aby se nedala přehlédnout. Ano, ano. No je to prostě geniální nápad. Zařídíme všechno k vaší plné spokojenosti, pane řediteli. Pane Jiroušku. Ano, prosím. Nemá váš švagr náhodou pískovnu? Má. Jak to víte? Ale tak. Myslel jsem si to. Tady je basa. A tady je kozel. Ale nejlepší ze všeho je, slečno, že když máte basu kozla doma. Stop! Psámuje ex! Co? Čeče, ex to pivo, to znamená úplně to celý vypít. Já už nemůžu. Jaký pak nemůžu, co je to za odpověď? No jo, ale teď já už jsem jich vypil asi 10. No teď 10 já vypiju denně a je to pohoda. No vy a já... Tak jo, tak pojďte, pojedeme, připravíme se. Lako! 150/20. No. Tady je basa a tady je kozel. Ale nejlepší, slečno, je... Ježiš, no! No jo, ale... Čeče, to se měl vypít, podívejte se.
Utřete jim vaské a postimer, jo, zaprosím. Podívejte, naše agentura točí ty nejnáročnější reklamy pro ty nejnáročnější klienty, ale zdy to byly věci téměř nemožný, ale takovouhle akci jsme tady ještě neměli. Ono to není jenom točit reklamu v cizí zemi, že jo? To je, na to se nabaluje spousta věcí, spousta problémů, to jsou očkování, letenky, víza, cestovní doklady komplet, že jo? A navíc to nejpodstatnější, musíme mít dobrozdání expertů na bezpečnost celé akce, že jo? Protože vodopády, to není sranda. A to všechno bude stát fůru peněz. Ne, tak o peníze tady nejde, to je naše starost. Nerozbitné sklo je světový vynález a reklama na něj musí mít taky světový parametry, ne? Tím spíš, že nápad s vodopádama je přímo šéfu a on si na něm bazíruje. To je tak... Právě proto mě napadlo, že by to mohla dělat tvoje agentura, když na peníze nekouká, že jo? Náš šéf je totiž takový blázen. Ale geniální. Dobře, pokud tady o peníze nejde, tak to můžeme rozjet. Jestli chcete, můžeme se hned podívat za režisérem, on je odborník na tyhle ty věci a točí tady reklamu. A tady je kozel, ale slečno, nejlepší ze všeho je, když máte doma starýho kozla. Ježíš, stop! Pažou, co to děláte, člověče, zpamatujte se. Normálně vemete potírák, bude rzuto a pozor. Ne, teď to nepůjdaš do záběru, ježišmarja, přečet. Sakra, jsou stopky, který hovoru tady dělá kravál. To snad není možný, takhle bolte. Sakra, to to se to zavere. Pardon, pane režisére, to jsem já... Komedianti. Tak, hledajte, pojedeme dál, jo, pojď. Já jsem mu další. Tak, kamera, jedi! 152. Tady je maso. Baso! Pažout, vzpamatujte se! Ať už jak jednou to... Protože jsem vynervovaný! Ať to natočit musíme! Děláte to první, nebo jste to nikdy dělal? No ne! Tady je maso, já ne, vím, ne, to, ale... Ale klidně, pomalu, jak jsme na to říkali, pomalu tu láhev vytáhnete, tak pijánku, jde. Hezky, jo? Tak, připravte se, pojďte, kamera. 150/23. Tady je basa. A tady je kozel, ale slečno, nejlepší je, když máte starýho kozla v base a mě Ježi, doma. Stop! Co to blávolíte, člověče? Pažou, hrajeme to za do kamery, hrajete to na mě. Jako kdyby byl klonovaný. To budete rád a ten text musíte tak. Já jsem si zapomněl na mě. Nebo jedno vejte. Ne, tu nemůžeš. To musíme dotočit. Kde? Helejte, tady se... Podívej se na něj, to pak si můžeme hrát něco, člověče. Nemůže. Teď mu teče pivo po zemi. Učete ho, dejte mu ručně. Pojď, Pažou, jukněte se sem. Pažou, ne se to lepí. Ne, Pažou, tady se pojďte na ten text. Já už jsem připraven. To jsem zvědavej. Ježišmarja. Jsem připraven. Tak, Pažou, kamera. Jede. Prosím vás, nemenuje se ten chlupatý rozsluchaný herec Cíkora? Ne. Tak tady je basa. Pažu, nějaký pažu. Tady je... Jedná, tady je basa. A tady je... Pomalý to pivo ještě jednou. Vy jsme to říkali, to se musí... Tady je basa. Ne do mě, do ticha začít. Teď. Já. Tady je basa. A tady je kozel. A nejlepší slečno je... Když máte Stop, nekoktejte, člověče! Kozla? Je to pažout. Nepijte to ještě, dost. Vypadá jak Cíkora. Mimo záběr. Ale už jsem chtěl říct kozla no, doma. Jo, ale vypijete mimo záběr, to je nám houby platný, rozumíte? Vy musíte... Ne, já vám chci ukázat, že to vypiju. Tady je basa. A tady je kozel a slečno, otevřete to. Ale nejlepší slečno je, když starý kozel doma. Stop, je to možný, on blábolí. Ne, já bych to dopověděl. Ano jo, ale to je úplně o ničom jiným, prosím vás. Dáš si skleničku, jo? Díky, miláč. Yeah.
Jožiš, pojď mi pomoct. Oni vemte svivo. Jak to vypadáš? Že se nestydíš? Pojď. Byla jsem u Oliny. Vyložila mi karty. A víš, co mi řekla? Že v tom svým nerozbitným sudu těma vodopádama nepropluješ. A víš, co mi ještě řekla? Že s tebou stejně nic nesvedu. Zavináče nějaký nebo něco. Ich nemám! Sardinky! Sardinky nechci! Tak co chceš? Nic nechci! Koukám na rybičky. Tak ty už zase čumíš na tu děvku. Přivezou tě ožralýho a ty máš tu drzost čumět na děvky. Na jaký děvky? Já za to můžu, že si nestáhla záclon, nezatáhla. Prachy žádný nenosíš a místo, aby si svážil toho, že tady můžeš být, tak čumíš na děvky. Furt jenom rybičky, nějaký rybičky. A vy jsi mi udělala rajskou, když jsem ti kolikrát říkal, udělej mi rajskou. V životě, v životě jsi mýho... Že to říkáš zrovna ty budiš k ničemu. Vzala jsem tě sem, protože jsi mi natrhal jatka. Myslela jsem si, to je šikovný člověk, ten mi pomůže. A ty se zatím flákáš po komparzik a hraj si na herce, ty. Komparzisto, a já bych tě živila. Po komparziko, ty bys mě živila, ale čím? Rybičkama! Ty by budeš rozbíjet věci. Když ti moje rybičky nevoněj, tak se seber, zbal si svých 5 šerestek a vypadni! Já vypadnu. Bože, já vypadnu, já si seberu věci, já... Vem si, s čím jsi přišel, a ven, a ven! Dobře, to je dobře. To je čím nálepší, já si jemu česadlo a... To je moje koště! Dej mi aktovku a moje laskavý věci. Tady máš moje tě. Laskavě moje věci. Dej mi moje věci. Tady máš tašku, to je všechno, co jsi měl, a ven. A ven. Božka, ty budeš litovat. A nevracej se. Ty budeš litovat. Ty. Reklamní žašku. Se shodli na tom, že v tomhle místě je to prostě vyloučený. Kdyby ten sud skleněný vydržel, tak ten člověk uvnitř by to prostě nepřežil. Podívejte se na ty kameny, upouklo by ho to. Ale to je škoda, protože právě takhle si to pan inženýr představoval, aby to bylo hodně dramatický a efektní. No, chápejte, to musí vypadat nebezpečně. Aby bylo jasné, že se mu vynálezu absolutně věří. Mě
to jasný. Ale podle, tady v okolí ještě několik podobných vodopádů, takže se tam můžeme podívat. Vy vlastně chcete hodně vody a malý kamen. Jo, ale aby to bylo efektivní. Jo. To je ale vody. Tak to má všechno, co to má mít. No, tady to vypadá, že je fakticky o život. Taky že jo. Před rokem tady zaučel jeden Američan a dodneska ho nikdo neviděl. Tady v tomhle místě už skončilo život spoustu sebevrahů a zoufalců a nikdy nikdo po nich nenašel ani tkaničku vodbo. Netýkejte! My musíme najít takový místo, odkud ten sud spustíme, on projede vodopádem a dole ho efektně a slavnostně vylovíme, ale nerozbitej a živý, pane inženýrem, uvnitř. Takže stavíme další výrobní halu, připravujeme větší skladovací prostory a chystáme zvláštní oddělení logistiky, marketingu a podobně. K naší firmní prodejně v Praze přibudou další v Brně, Ostravě, Pardubicích a Českých Budějovicích. Pane náměstku, ano, prosím. Co je vlastně ten váš revoluční a převratný vynález? Konec konců kvůli němu jsme se tady všichni sešli, děkuji vám. Ano, ale to je otázka pro samotného vynálezce, majitele sklárny, pana inženýra Sýkoru. Prosím, pane řediteli. Přátelé, můj vynález máte všichni v rukou. Je to nerozbitné tenkostěné sklo, které ponese obchodní značku Neprasklo. A prosím, já v rámci reklamní akce překonám jeden z největších světových vodopádů na ostrově Matamoto ve skleněném sudu. Bravo! A prosím, prosím vás o to, abyste spolu se mnou připili na úspěch tohoto vynálezu tradičním řeckým způsobem. Dámy a pánové, to, že se sklenička nerozbila, není šťastná náhoda. Nýbrž záměrná demonstrace odolnosti Nepraskla. Neprasklo vydrží naprosto všem. Přesvědčte se o tom, pokuste se rozbít své skleničky o tuto betonovou stěnu, anebo přímo o podlahu. Komu se to podaří, získá bezplatně týdenní pobyt v Řecku. Já nikam nejedu. Dávejte pozor, prosím, pánové. A dámy. A prosím, držte. Ano. Of course, you realize what this means, Mr. Neurath. This is a disaster for the whole European glass industry. Jak se na tu vaši reklamní akci na ostrově Matamoto dívá vaše žena? Moje žena? Tak se jí zeptejte. Herr Ingenieur, erlauben Sie einen Augenblick. Ano, volíte, prosím, na okamžik. Ano. Nichts für böse, Fortschritt muss sein, nicht wahr? Nic ve zlém, pokrok musí být, že ano. Aber haben Sie auch daran gedacht, dass diese Erfindung gegen Sie selbst gerichtet ist? Ale pomyslel jste už na to, že váš vynález se může obrátit i proti vám samotné? Ja, wenn alle Haushalte diese ihre Gläser besitzen werden, können Sie ihr Glaswerk zumachen. Až všechny domácnosti si pořídí tyhle vaše skleničky, můžete vaši sklárnu zavřít. Sredová, hasta ostdeo, aj jsme jsou. Ale my teď půjdeme a domluvíme to později. Ano, děkuji. Na těší sledovou. Nás, velice nás těšilo. Aha, da sind Sie, meine Herren. Gestatten Sie mir eine einfache Frage. Bitte. Gefällt Ihnen der Mercedes 600? S.E.L. Jestli se nám líbí Mercedes S.E.L. Den könnten Sie alle beide haben. Oh, že bychom oba dva mohli mít. Und dazu eine Garage. K tomu garáž. Und zur Garage eine Villa. K tomu Villa. Já rozumím. Und zur Villa, sagen wir, ein Konto mit einem sechsteiligen Guthaben.
A k tomu konto se šesti nulami. In Mark natürlich. Pochopitelně Marka. Nein. Das maybe. Aber Sie brauchen dafür nur eine Kleinigkeit machen. Herr Sikora davon überzeugen, uns sein Glaswerk zu verkaufen. Inženýr Sikora v životě sklárnu neprodá. Ani to chtějku. Ani tento vynález. A to je skoro problém. Do what is necessary, but do not need. Ne, ne, jak se řekne anglicky, zabejčilej. Sorry. Bicycle? Bicycle? Ne, ne, bicycle, ne, Toro. Nein, meine Herren, ich habe ernst gemeint. Tak teďka vážně? Wir werden jetzt darüber morgen einfinden. Že bys ráno chtěl s námi o tom pohovořit. Das ist interessant. Oh, Sie sprechen ganz fließend Deutsch, mein Lieber. Já už to nemůžu číst. A co zase? Hele, skleničky, křišťálový vázy, tabulový sklo, prosím. Ale jak se dá ukrásila fabrika, nepochopím. Jo, dědo, co nenačoruješ, to nemáš. Jo, to už dávno neplatí. Nebát se a nekrást. Dneska se bojíme a kradem. Musím se přiznat, že jsem vašeho švagra trošku podcenil. Ten nápad s tím rozbíjením o zeď se mně skutečně líbil. Děkuji, já mu to vyřídím, bude mít radost. Taky už rozjel ty vodopády, s velkou vervou do nich pustil 2 miliony. Ale vy jste byl úžasný na té tiskové konferenci, jak jste krásně mluvil, to se jen tak nevidí. To, jak to děláte? Já bych koktal, viď? No tak, novináři a všechno to kolem, to není podstatné. Důležitý je ten váš vynález, že je, že existuje. A jak fantasticky stoupila cena naší, promiňte, chtěl jsem říct, vaší sklárny. No tak to mě ani tak moc nezajímá. Pane řediteli, já si myslím, že teď by byla nejvhodnější chvíle sklárnu prodat. No vidíte. A to je právě to, co já nikdy neudělám, rozumíte? Nikdy. No. Kdyby byl na vašem místě někdo jiný. To víte, zbohatnout poctivou prací se v tomhle státě podaří málo komu. To už skoro ani nejde. Jenomže mně se nejedná o zbohatnutí. Jestli mi rozumíte, tak mně jde spíš o, jak bych vám to řekl, o rodinnou tradici. Jistě. Protože rodiče i dědeček by mě to nikdy neodpustili, kdybych jejich dílo nechal padnout. Co to pořád pijete? To je vodka Puškin. Kam se hrabe Napoleon? A to říkáte zrovna mě? A víte, že máte pravdu. No i co vám to říká? Stop! Vy už nemluvíte, poslední slovo má Napoleon. Upravte scénu, prosím vás, pojďte. Já vím, já jsem to chtěl vylepšit, že jako mě ta vodka chutná, víte. Ale to až potom, až to natočíme, jo. Ne, tohle to. Máte kšet? Co? No nějaký pánové přišli za váma. Prosím vás, co tam děláte? Kdo vás tam prs? Tam no nemáte co dělat? Dělám asi svoji práci, ne? No ale to můžete dělat tím, já nenasím, no tak na mě nemusíte hulákat takhle, jo? No, ale, já nevím, no, se, ale... Pojďte. Cena je připravená. Kamera. Jede, klap. Chlape, co to pořád pijete? To je vodka... vodka Puškin. Jaký pak šup? Co to je šup? Za vodku šup? No, prosím vodka vás, Puškin. Ale to se řekne tým šup a pak Puškin. To nejde, takovýhle sraničky se dělá, Puškin, opravdu. Hele, a taky, vážně, připravo. Vážně, jo, vážně, pojďme, pojedem. Klap. Co to pořád pijete? To je vodka Puškin.
Kam se hrabe Napoleon? A to říkáte zrovna mě? Stop, co tam děláte za komedii? Ty máte docela facku. Ale protože se bojím, aby mi nedal tak velkou, jako no jo, předtím. No to jo, je o něčem jiným, to je volnej styl tohleto. Ale on by mi tady umlátil. Za ty peníze, prosím vás, vás můžem umlátit. Prosím tě, nedávno mi ty facky tak veliký. No je prostě taky veliký, tak snad něco vydržíš, ne? No ale to je moc. A moc to. Herectví je strašná řehole. Kolikrát by se člověk z toho i zbláznil. Pojďte, rychle, kamera, pojďme. Tak ještě jednou, pojďme. Pojďme. Klapku, klapku, klapku. Naposledy už, na to vyjde. Tak. Jeden. Chlape, co to pořád pijete? To je vodka Šuškin. Stop, ježišmarja! Vem ho střelat! Puškin! Puškin! Ej, Puškin, položte to! Puškin! Sakra pažouka bez ateliéru! Vy jste hned, vy jste amatér! Vy jste vodka špiča tím hole na petlíně! A nehrát! Tu vás jste herko, to! Pane režisére, a já jsem jako dobře, jako já jsem to... Že se, no, ale to se mi ho vyplatne jeden. Pane Pažout, tady pánové na vás čekají už. Já jsem Stoklasa, dobrý den. Inženýr Jiroušek, já. Těší mě. Pane Pažoute, z vašeho materiálu tady vyplývá agenturního, že máte spoustu nádherných dovedností. Vy hrajete na okarinu, znáte řeči, jezdíte na koni, na buslí, potápíte se pod vodou. No prosím vás, to my tam herci píšeme všichni, ale já například z toho neumím vůbec nic. Prosím vás, pánové, pan Pažout je příliš skromný. Samozřejmě všechno, co je uvedeno v našich materiálech, je pravda. No, já si to taky myslím, a právě proto bychom vám rádi nabídli kládu, jak vy herci říkáte, takovou hodně velkou mimořádnou hereckou příležitost. Hereckou? No hereckou. Je náročná, obtížná. To jo. Honorovaná bude královský, budete rád dabla. Jo, zas nějakýho debila, jo? Ne, debila, dabla. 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 Dubla. Jako za někoho. Za někoho, no. Samozřejmě. Můžeme vás pozvat na oběd, tam to všechno probereme, co říkáte? Tak hlad už docela mám. Jako herec, jistě. Děkujeme, slečno. Pánové, samozřejmě všechno přes naší agenturu. Ano. Pan Pažurt je náš člověk. Naschledanou. Děkujeme vás. Rukují vám, madam. Já nejsem kaskadér, přeci jenom to se obraťte na pana Jákla, ten dělá takový nebezpečný věci. Tady rozhodně žádné nebezpečí nehrozí. Máme to prověřeno nejlepšími experty. Jde o to, že vy poplujete ve skleněném sudu, které ho bude vidět. Proto potřebujeme tu vaši úžasnou podobu. Knír vám samozřejmě oholíme, vlastně taky trochu zkrátíme, ale jinak ta podoba je úžasná. Jo, ale já na ty vodopády opravdu ne, to už jako dítě jsem se topil v kašně na Václaváku. Vyberte si, prosím. Dobrý. Prosím, kolego. Pánové, už si vybrali? Momentíček, ano. Pane řediteli, pan vrchní se vás na něco ptá. Ale to mluví přece s vámi. Pane řediteli. Se mnou. A pane řediteli. A víte, že vám ten knírek velice sluší, pane řediteli. Jo, tak to vidíte, číšníkovi se líbím a režisérovi jsem se přece nelíbil vůbec. Ale nám se taky líbí. Ano. Já jsem si vybral. Prosím. Dal bych si plněnou kapsu, jako vždycky. No jo, plněnou kapsu, to byste asi zvyklej, co? Já, mě telecí brzlík na portském víně. Prosím. A vy? Jestli mohu doporučit, mořská doráda na roštu, vynikající. Doráda... Nebo šufle? Šufle taky ne. Prosím vás, a... Rajskou byste asi neměl. Můžeme vám ji udělat. Jo, a dva knedlíky navíc. Dva knedlíčky navíc, prosím. Dovolte. Pan ředitel žertuje. Co to je? No. Ježiši Kriste, tolik tady stojí rajská, jo? Ne, to je váš denní honorář. Cože? Prosím vás, to u filmu nemá ani
Ten Bartoška. No a když budeme s vámi spokojeni, bude ještě premiér. To by teda Božena koukala. Takhle jsem si to představoval! No paráda, ale prý to tady nejde! Prý, kdo tady jednou skočí, ten už nikdy nevyplave! Podívejte se na to peklo dole! Je to imposantní! Vážení televizní diváci, hlásím se vám u těchto velkolepých vodopádů na ostrově Matamoto. Do těchto exotických a normálním smrtelníkům nepřístupných končin jsme se s našimi přenosovými kamerami vypravili, abychom vám připravili mimořádnou podívanou i mimořádný zážitek. Ano, vážení přátelé, jsme svědky něčeho, co se nevidí každý den. Vynálezce nerozbitného skla, inženýr Sikora, se rozhodl, že na svůj převratný vynález upozorní světovou veřejnost v skutku originálním způsobem. Ze svého nerozbitného skla vyrobil skleněný modul, něco jako skleněný sud, a jeho nerozbitnosti svěří nyní svůj život. Za pár okamžiků v něm před televizními kamerami propluje pověstnými, obávanými matamockými vodopády, které ještě nikdy nikdo nepřekonal. Pánové, vy jste jeho nejbližší spolupracovníci, můžete nám přiblížit jeho osobnost? Promiňte, ano? Všimněte si, jak bruší do stěn a demonstruje tak její odolnost. Pan inženýr Sikora je totiž v mnoha ohledech mimořádný člověk. No, on má geniální nápady nejenom v těch technických směrech, ale je i fantasta, snílek s mimořádným smyslem pro dobrodružství a originalitu. A nyní pozor, drama začíná. Co asi v těchto chvílích prožívá náš odvážný vynálezce? Jeho plavidla se jí zmocnil proud, který ho táhne s sebou, aby se s ním za několik okamžiků zvítil do vezených hlubin. A teď nám skleněné plavidlo zmizelo z dosahu našich kamer. A někde tady dole v zuřícím živlu by se měl náš odvážlivec zase objevit. Za jak dlouho? Dostane se z tohoto pekla? Všichni trneme. Matamocké vodopády si již vyžádali desítky lidských životů a své oběti nikdy nevydali. Napětí stoupá, šíří se neklid. Náš vynálezce by se měl podle předpokladů už dávno vynořit. Pozor, natlačí přítomní se zračí uleva. Ano, i naše kamery jsou zračí našeho odvážlivce, živého a zdravého. Ano, přátelé, ano, dokázal to. Dokázal to, co se dosud nikdy nikomu nepodařilo. Pokořil obávané matamocké vodopády a proplul těmito ďábelskými spoustami vod ve skleněném sudu. Neuvěřitelné, fantastické. Musím vám teď prozradit, že mnozí tady o jeho odvážném záměru silně pochybovali, ale on věřil svému skleněnému zázraku tak, že neváhal a svěřil mu svůj život. A že tak přesvědčil o jeho pevnosti všechny pochybovače, je nad slunce jasné. Ale zdá se, že odvážlivec je nějak otřesen a nebylo by divu. Bravo! Můžete sdělit našim divákům, jaké jste měl pocity? Já jsem se celou dobu jenom modlil. A ten Sikora si vymyslel teda blbost. Co vám teda řeknu? Zpátky, když jste si vypomenuli, můžete nastali? Žádné otázky, prosím. Ano. Dámy a pánové, tisková konference začne až za 2 hodiny. Ano, děkuji za pochopení. Ano, prosím, buďte tak hodní, vidíte, že indisponová. No, tak vidíte. To nejhorší už máte za sebou, všechny ty kaskadérský kousky ve skleněném sudu. No a teď vás čeká doma po přistání trojnásobná prémie. No, už zbývá jenom pár těch vašich hereckých kejklů. Já nevím, jestli to svedu. Ale to už
svést musíte, ať chcete nebo nechcete. Ale když nebudete mlčet, mohl byste nás dohnat k nejhoršímu, a to byste ještě nechtěl. Jak k nejhoršímu? Jak to myslíte? Tak, jak to říkáme. Buď dohrajete to, na čem jsme se dohodli, a za co jste dostal peníze, anebo... Nebo co? Anebo byste mohl skončit zase v sudu. V Plechovi. V Ledně přehrady. Vy mě strašíte. Ne, strašíme. My jsme sami dost vystrašení. Protože kdyby se to vaším přičiněním třeba nepovedlo, ne? Tak my se tam budeme louhovat s vámi. Ale já nevím, jestli to svedu. Ale to nic není, to zvládnete. Když nebudete vědět, jak dál, tak mlčte. A nebo dělejte, že si nic nepamatujete. To se přece hercům stává často, ne? No, mně jo. No. A tvařte se hloupě. Vždyť jste přece evidentně praštěnej. To je pravda. Tvařte se normálně. No, to je lepší. Milosti vám, dobrý den, vezeme vám, maně. Potom zážitku je pochopitelně psychicky otřesený, ale bude v pořádku. Dali jsme ho vyšetřit psychiatrickým kapacitám a je to jenom taková dočasná psychická amnézie, ale bude všechno v naprostém pořádku. Teď hlavně záleží na vás, abyste mu byla oporou. A prosím vás, v žádném případě mu nedávejte najevo, kdybyste na něm pozorovala něco nenormálního. Chce to hlavně klid. O lékařskou péči se postaráme, ostatní naše starost. No. Prosím, pane řediteli. Pomalu. Tak. Pane řediteli, prosím. Tak Láďo, poznáváš mě? No. Tak pojď. Urban. A rum by nepil? Rum? Ty bys pil rum? Já piju všechno, co teče. Rum nemám. No to je jedno, já to dorazím. Prosím tě, co? Nechceš si lehnout? No, natáhl bych se docela. Ale ne, tady, v ložnici. A kde máte ložnici?
ani nevíš, kde máme hlošnici. Chudáčku můj malý. Byl jsem chudáček, ale už nejsem. Díky panu Jerouškovi a panu Stoklasovi. Myslíš? No. On je dobitý jak svině. Sakra. Help. Help me. English. English. Do you speak English? Yes. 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 Ale dýchá. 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 Počkejte. Šš. S vámi já. Nedovolím. Cože? Ty jsi je... No, ty jsi je... Ty jsi je Čech? Yes. Pane řediteli. Dobrý den, pane řediteli, dobrý den. Otevřete nám, buďte tak laskavý. Ano, samozřejmě. Já jsem taky dřív tahal bedny, ale lepší je být hercem. Ale nejlepší je být ředitelem, pane řediteli. Ředitel je největší bedna. Opatrně. Ante, Juro, no neschod. Moment, počkajte, sem jdete, tu ho položte. Tak, to je vaše kancelář, pane řediteli. Hezký, aha. Je tu hodně skleníček, napití. No jistě, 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 jistě. Pan ředitel ztratil paměť. Po úderu do hlavy, který udržel při tom slavném sjezdu vodopádu. Tvařte se, že nic nevidíte, když si něco náhodou všimnete. Jakoby nic. Pojďte. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. To jsem ráda, že vás zase vidím. Kdo to je? No to je přece vaše sekretářka Renata, pane řediteli. Hezká. Pane řediteli, budete snídat? No, jestli můžu, tak bych si dal třeba vajíčko. Vy se přece nemusíte ptát, jestli můžete, vy přece můžete všecko. Nebo skoro všecko. No tak... Tak bych si dal vajíčko do skla. No. No, tak teď už vás konečně poznávám, pane řediteli. Já teda ne, no. Tak Renátko, zařiďte, pan řediteli, to vajíčko. Děkujeme. Nebo si budete přát ještě něco? No. No, no, no. No tak. To mě stačí. No, posmělte se. No, nevím, no. Koukám, že tady máte hodně všelijakých sklenic a všeho, ale že tu nemáte třeba akvárium. A na co akvárium? Na rybičky. Božena mě taky dovolila akvárium. Akvárium? Přál byste si akvárium? Dobře. No. A to je všechno? No, ještě tam koukám. No. Že taky naproti je okno, kdyby se... ale to je blbost. No co? No, že jsem byl zvyklý, že se tam převlíkala. A
tam se skutečně převlékají uklízečky. Mm-hmm. No, tak to je bezvadný, aspoň uklízečky. No, ovšem žádné dorostenky to nejsou. Mm-hmm. Renátko, prosím vás, zařiďte, aby do ředitelovy pracovny někdo dopravil akvárium. Díky. Nechala jsem to víno otevřené, aby dýchalo, jak si mě to učil. Jo, to já jsem jednou nechal otevřený víno 2 měsíce a vůbec nedýchalo. Zkvasilo to a vůbec se to nedalo pít. No a ty si na to pamatuješ? No, pamatuju. No tak vidíš. Já mám paměť jako slon. Tak na tu tvoji paměť. Jo, a na tu tiskovku. Na jakou tiskovku? Přeci zítra máš tu tiskovku. Tiskovku, jo. To mě ani neřekli. To by teda Božena koukala. Božena? No. Jaká Božena? Božena. Ty máš nějakou Boženu? Nemám. Nemám žádnou, ale... Měl jsem, než ještě... Než jsme se seznámili my dva, víš, tak předtím ještě. A ty si na ní teď vzpomínáš. Ty jsi mi odpornej. Herr Direktor, ist mit dem Verkauf einverstanden? Verstehen Sie? Ja. Ja. OK. Auf Wiedersehen. Danke. Tschüss. Tak co? Ale nic. Jenom mě překvapuje, že Sýkora tak rychle změnil názor. Ale v každém případě jsem posílej auditory. Místo, aby byli rádi. Ale oni jsou rádi, to je všechno jenom biznes. Hlavně, aby to proběhlo rychle. Ten pažout, to je taky sázka do loterie. Ale výhra bámy na doživotí. To slovo nepoužívej. Tak ty jsi Čech. Krajan. A vy? A ty jsi kdo? Já jsem Jura Hlivňák od Ostravy. Promiň, zapomněl, že jsi chrobalý, víš. Z Ostravy? A kde ses tady vzal? V džungli? Jo, kamaráde, to je dlouhá historie. Já nevím, jak bych ti to... Prostě, otec utek v 48. A on byl doktor. A nakonec se zůstal tady, protože... Kmen Matamotu vyznává mnoho ženství a to se tatovi líbilo. A když tata vyoperoval náčelníkovi slepé střevo, zrobili ho šamanem. Já jsem to po něm zdědil. A mně se tady též líbilo. Kamarádi, svatý pokoj. Není tu taky bordel. Neboj, neboj, já tě vykuriruju. Pohlaď ho hezky, podívej. První pomoc. Tak, líbí? No. Neboj, my tě tady postavíme na nohy, že? Pane řediteli, můžu pustit tu televizi? Můžete. Co dávaj? Já myslela tady ty pány od televize. No jo. Helej. Dobrý den. Co blázníte? Koukejte, jak se lepí. Dobrý den, my jsme z televizního zpravodajství. Můžeme vám položit několik otázek? Dobrý den. Dobrý den.
Reklamní akce dopadla skvěle, máte dalekosáhlé plány. Můžete nám říci, co pokládáte za nejdůležitější? Tady myslíte, tady je nejdůležitější je akvárium, mně jsem dali akvárium a to je teda bezvadný, protože oni jak plavou takhle porád dokola, tak to je nejdůležitější, zatím teda. Je to uklidňující, ano. Uklidňující. Ano, ano. Já myslím ale tady ve fabrice, ve sklárnách. Co je nejdůležitější? Ano. Nejdůležitější ve sklárnách je sklo, aby neprasklo, protože kdyby prasklo, tak by to nebylo tady, protože tady je takový to, co nepraská. Ano, tak další otázka. Zahraniční podniky nám vyčítají, že české sklárny nasadily dumpingové ceny. Hodláte v této politice pokračovat? Ne. To ne. Já to neuznávám. Já to vůbec, mě tohle stojá úplně... to je hrozný. Třeba ty Bulhaři, to je... Máte na mysli bulharské skláře určitě? Ne, spěrače. Jak já ten doping, to jsou, jak oni to cpou do sebe, ty prášky, jak se to jmenuje, antabus, proti aby, a potom on to ano, pak uzvedne, tak vás, jo, ale chápu, jistě. Ale normálně distribuce... by to neuzvedl v životě, teda, ten Bulhar. Ano, distribuce nerozbitného skla se rozbíhá a zdá se, že budete mít neuvěřitelný finanční efekt. Defekt? Efekt. Já. No finanční já, jo, to doufám. Ale to zase záleží hlavně na panu Jirouškovi a panu Stoklasovi. Oni jsou, teda oni říkali, že jo. Ano, a jaký procentuální poměr ze zisku hodláte reinvestovat? Já nevím. Teda nevím, vím, ale... Potřeboval bych... Pánové, dovolíte mi? No a co je pravdy na tom, že hodláte sklárny prodat zahraniční zájemce? Buďte tak laskav, prosím, pan ředitel. Pan ředitel je velice indisponován. Na žádné otázky. Prosím vás, jenom poslední otázku. Ne, na žádné otázky vám již nezodpoví. Všechny dotazy vám zodpovím. Já, mé jméno je inženýr Jiroušek a jsem náměstek ředitel. Račte do mé kanceláře, prosím. Prosím, tudy, pánové. Tak prodáte nebo neprodáte? Na mě něco leze, já jsem jsme vás požádali. Dovolíte. Pojďte, prosím, laskavě do naší kanceláře. Prosím. Račte, prosím, pánové. A těm psychiatrům, co sehnali Jiroušek se Stoklasou, teda těm nějak moc nevěřím. Nejlepší bude najít si vlastního psychiatra. A co ti asi tak řekne? Aby Vláďa dělal to, co dřív, že se mu paměť postupně vrátí. Co měl například rád? Spoustu věcí. Třeba chodil hrát tenis. Každou středu. Tak vidíš. Ovšem, teď mě napadá, jestli namísto toho tenisu někam necoural za tou Boženou. Ale prosím tě. Víš co, měl rád tenis. Tak ho pošli, ať si koupí novou raketu, sežeň mu nějakýho partnera a je to. Díky. Kamaráde, ale klobuk dolů. Fakt jsi jediný, kdo přežil pad do Matamockého vodopadu. Fakt. Člověče, jak se stalo, že jsi tam spadnul? Já tam nespadnul. Mě tam srazili moji vlastní náměstci. Sýkora. To je váš partner, inženýr Kašpar, majitel autoservisu. Dobrý den, inženýr Kašpar. Inženýr, Sýkora. Takže, pánové, pojďte si střihnout. Kámen, papír, nůžky. No, vy samozřejmě taky. Znova. Takže, pane Sýkoro, máte servis. Já? Vy jste se asi splet, ne? Servis má přece ten Kašpar. Já mám přece sklárnu, že jo?
No dobře, takže vy máte sklárnu, tu vám nikdo nebere. No jen aby. Ale teď máte servis. Tak my máme ještě i servis. No a já mám příjem. Já mám taky příjem od Jerouška. Teda co to... Ne, já nemám příjem, já vůbec nemám žádný příjem. Já si ho vemu. Koho? No dobře, tak pane Kašpar, máte servis. Jdeme na to. Já jsem si koupil novou raketu na vás. Freddy! Ne, Fanda! Freddy! No tak Freddy, mně to jedno, jak mě říká. Ježišmarja, člověče! Pane řediteli, futrál! Za co? Ale sundát futrál! Freddy! Freddy! Teď já! Freddy! Moment! Přerušení hry! Prodali mi nějakej šmejt? Komu prodali? Nějakej šmejt? To není možný. Nein, für mich nur Wasser, bitte. Ola. Nach der Arbeit gerne. Ola. Übersetzen Sie sich schon. Bitte nur Wasser. Nur Wasser. Prosim. Nur Wasser. Dankeschön. Prosim. Danke. Taky si dáme čistou. Čistou, taky si taky čistou. Čisté muše čisté. Ano. Tak. Takže, pánové, celá sklárna je vám k dispozici. Das ganze Werkstatt Ihnen zur Verfügung. Náš pan ředitel je bohužel zaneprázdněn. Unser Herr Direktor ist leider beschäftigt. Ale my tady s kolegou máme plnou moc. Aber wir sind bevollmächtigt. Zastupovat ho ve všech otázkách týkajících se prodeje. In allen Fragen, die den Verkauf betreffen, zu vertreten. Mhm. Danke, wir schauen uns einmal um. Děkuji, my se porozhlédneme. Kdybyste si přáli náš doprovod, velice rádi. Wenn Sie unsere Begleitung möchten, sehr gerne. Nicht nötig, wir sehen mehr, wenn uns keiner aus der Chefetage begleitet. Není potřeba, myslím, že toho uvidíme více, pokud se podíváme sami. No, tato tok, víno, tež. Jsme robi. Co je s tebou? Čumíš pořád? Ale... Na co myslíš? Na Vlastu. Rozumíš, ona si určitě teď myslí, že jsem... Hore klobásou. Co? Co klobásou? Ne, ona... Je, špatně vypadáš. Ale ne, je teď sama, chápeš to? Ty se bojíš, aby si někoho nenašla. Ale nepovídej, moje žena je mi věrná. A ty moje všecky taky tady. Ne, jsem si říkal, že si myslíš, že je sama. No jo, ale kdybych si aspoň tak mohl zavolat třeba. No, kamaráde. Kurní chlapa. Že mě to dřív nenapadlo. Já mám. Ale Kaje, ten kram já mám. Když ty děcka si s tím pořád hrajou. Tady někde to. Kurník, ale... Tady. No. Snad to půjde. Oni na tom krajeli česnek minulý. No, zkus.
kde jsi to tady vzal? Od misionářů. Korálku, zrcatek, jak taky chci povinu, už máme, teď se vozí také krámy a doběčky se vozí. Na misijní stanici mají dokonce elektrický generátor. Je to možný, no to je skvělý. Víš co, tak na, zavolej, mluv nejdřív ty. Mm-hmm. Tu máš, no. Dobře, klidně. No. A takže Československo, já? Ale prdlaj Československo, dej to sem. Ty nevíš, to jsou změny, to už dávno neplatí. No, Česká republika. No dokonce. Ono to funguje. Námluv ty nejdřív ty a pak mě to dáš. Slovensko, co se? Mluv, no dobře. Halo? Halo? Dobrý večer. Je u vás večer. Prosím? Takhle, já volám kvůli panu řediteli, víte? Chcete manžela? Ona říkala, že jde pro manžela. Ona už se vdala? Kurva. Hned vám ho dám. To je pro tebe. Pro mě? Pažout! To jsou vtipy. Totiž, ne, pažout. Halo? Halo? Už to položil. No, to se mu ani nedivím. Od kdy sladíš? No, od teďka. Prosím tě, Vladimíre, vezmi si lžičku. Podívej, počkej. Ona možná je v podstatě věrná. Nekecej! V podstatě, blbosti, neutěšuj mě tady kravinama. Jaké kraviny? Tady přišla pozvánka na vernisáž. Na jakou vernisáž? No tak podívej, výtvarník Boček nás zve. Jsi zapomněl? Ne, promiň. Já myslím, že bychom tam měli jít, Vladimíre. Boček nám nechal tenhle obraz za 50 tisíc. Cože? Tenhle ten stál 50 tisíc, jo? No teda nezlob se na mě. Sežeň mi vodovky, to ti... Napatlám za 10 minut tohleto. 50 tisíc. Nejsi moc vtipný, Vladimíre. Myslím, že bychom na té vernisáži neměli chybět. Rozhodně ty ne. No, proč zrovna já? To mám hodný. Slyšte, jak to chodíš. Jsem dali akvárium a to je teda bezvadný, protože oni jak plavou takhle pořád dokola, tak to je nejdůležitější. Zatím teda. Je to uklidňující. Ano. Uklidňující. Ano, ano. Já myslím ale tady ve fabrice, ve sklárnách. Co je nejdůležitější? Ano. Nejdůležitější ve sklárnách je sklo. Aby neprasklo, protože kdyby prasklo, tak by to nebylo tady, protože tady je takový to, co nepraská. Haló, počkat, stát. Snoubence. A co to máte v té tašce? No to je moje věc. Ukažte to. No přece mi to nebudete šmatat. No to budu šmatat. To je rajská vonýra, teď jste to celý upapla. A za kým jdete? Za svým snoubencem. A to je kdo? Ředitel. Dělejte si ze mě šoufky. Tak mu zavolejte. Komu? Řediteli. A co? No, zkuste to, řekněte mu, že je tady Božena s Rajskou. Božena s Rajskou. Počkat! Někam nechoďte, tady stůjte. Moment. Co se děje? Co je, co se děje? A nic.
Vrátnice, šéfe, je tady nějaká prašená ženská. Prosím vás, kde tady najdu ředitele? Tady v hlavní budově. Děkuju. Fando. Božka. Nesu ti tu rajsko. Ještě teplá. Kredlíky jsou tady ve spod, pojď. Ale tady... Pojď domů. Tady... Já už jsem ti odpustila. Tady nemůžeš být, Božka. Co tady děláte? Kdo vás sem pustil? Pan ředitel nemá čas. Byla jste vůbec objednaná? Tady nejsem u zubaře, nemá čas. Luští křížovku jako doma. Fando, pojď domů. Božka, to nejde. Měla jsi si mě víc vážit. Maler. Co? Za pažutem přišla nějaká ženská. Říká mu Fando. Mně se to nechce líbit, co budeme dělat. No co, vyhodit, ne? Milá paní, já tomu sice nerozumím, ale vy tady nemáte vůbec co dělat. Co na mě křičíte, vy doma čuměl na dětky z okna a tady mu je strkají přímo do kanceláře. Co to dovolujete, prosím vás? Co se tu děje, kdo pak je to pane řediteli? No, já jsem jeho snoubenka. A tak snoubenka, zavolejte ochranku. Ano, pojďte, paní, pojďte, opustíme tuto kancelář. Nesahujte na mě, pando! Nemají vůbec smysl pro humor, pando, pojď domů! Jsou strašně nebojte, nebojte, já se tady nenechám! Že nesahajte na to, tahle ta plastika mě stála skoro 4 roky života, vy! Prosím! Co s tím udělat snad? No letě, co udělat, co udělat, počkejte! Dejte to být! Dejte to sem, nesahajte mi na to! Pojďte, já vám něco řeknu. Mistře! Pojďte, prosím, já nemůžete dovolat! Mistře, mistře, manžel není úplně duševně v pořádku, já vám to vysvětlím! Šáně na mě a dám ti do trávy, že jsi to neviděl! Především nás pan Pažout požádal, abychom vám ten čas, co se vám nebude moci věnovat, alespoň trošičku zpříjemnili. Je to jen otázka několika dní. Podepsal s námi smlouvu, podle které pracuje jako herec pro naši firmu. No a za 2 dny na malém společenském rautu končí, no a pak... Pak už vám bude k dispozici se vším všudy. Tak, pane Dobeši, vstaňte a posaďte se. Myslím, že si chvilku u nás pobudete. No. Hezky si odpočinete. Co tomu říkáte? No tak o mě tolik nejde, ale co pak můžu nechat bez dozoru své vojáky? A tak to jistě. Poslyšte. Který to slavný vojevůdce řekl, že je hrdý na francouzskou armádu, protože velitelé se nemusejí ohlížet, zdali je mužstvo následuje.
Tak to já jsem neřekl, to bych si pamatoval. Aha. Ale odpočinul bych si, to jo. No, sestři. Ano, pane doktore. Ujměte se tady pana Dobeše, chvilku u nás zůstane. Pojďte, pane Dobeš, pojďte. Pojďte. Čemu se smějete, prosím vás, já nejsem blázen. Že ne, pane doktore? Ale jistě, že ne, to je náš pacient. Pojďte, pane Dobeš. No. Sedněte si. Sestro, nedávejte pana Dobeše na 13, tam je pan Brožek, admirál Nelson. Nedělalo by nám to dobrotu. Prosím. Pane doktore, toho já znám. Ano, ano. Tak, co pak vám schází? Já jsem tady kvůli svému manželovi. Ano, jistě, chápu. Vaše jméno? Sýkorová. Sýkorová. Manžel se jmenuje Sýkor. A tak. Sýkora. Ano. A v čem je problém? Víte, pane doktore, měl úraz. Ano. Tady, na hlavě. Ano. Trpí amnézií. Ano. No, ale milá paní Sýkorová, to se stává dnes a denně. No, ale on se strašně změnil, pane doktore. Aha. To je někdo jiný. Já bych vás moc poprosila, kdybyste mu něco mohl předepsat. Aha. Nebo aspoň mě. Ale no to jistě. Bez obav. Ale to víte, bylo by lepší, kdybych ho mohl vidět. Kdybyste ho, dejme tomu, sem přivedla. Tak k vám by nešel. Aha. No, to je zapeklitá situace. To nevím, jak vám mohu být nápomocen. Snad jedině, že bych vám předepsal diazepam. Oběma. Já ho taky beru. To je výborný. Scháněl jsi mě? No, scháněl. Volal Neurath z Duisburgu. Dostali ten oběd. A co? Je to špatný, kamaráde. Rozmysleli si to, že prý se tu krade. Špatně se účtujou reklamní kampaně. Do prdele. No, kamaráde, berou to, jak to je. Ty jsi kecal. Jo. Dobrý, co? To jsou fóry. Peníze poslali, šek předají při podpisu smlouvy. To je skvělý. Ale pažout se mi nelíbí. No, aby nám vydržel do toho podepisování smlouvy, měli bychom na něj víc přitlačit. No, peněz už dostal dost. Tak já to nemyslím, já myslím psychicky. Víc ho vyděsit, položit mu nůž na krev. To nech na mě. Hlavně, aby vydržela Sýkorová. Co je s ní? No, co je? Prozatím si myslí, že má muže doma. Zatím neví, že už je dávno nahoře. Vážení cestující, během 15 minut přistaneme v Praze na letišti Ruzině. Posaďte se prosím na svá místa, uveďte opěradla, sedadel a stoličky do svislé polohy a přiboudejte se. Děkuji. Pane náměstku, já se hluboce omlouvám, ale už je tady zase. No, ta s tou Rajskou, jenže dneska přinesla tu Svíčkovou. Ano, ano, je tady, takže já ji rovnou... Pytle, takže já ji rovnou... Naopak? Aha. Dobře, k vám nahoru. Ano, provedu. Posílám s ostrahou, prosím. Prdic. Tak, hoši, změna. Ty odvedeš paní k náměstkovi. A vám se omlouvám, madam. Promiňte, prosím. Pardon. Tak pojďte. Ano. Mně se to prostě přestává líbit. Já musím s Fandou mluvit za každou cenu. Ale já vás chápu, paní Málková, ale
Buďte tak laskava, pochopte také vy mě. My jsme přece s panem Pažoutem uzavřeli takovou určitou hereckou smlouvu. Hereckou smlouvu, to já dobře znám. Tak tyhle ty řeči si nechte. Ještě pár dní počkejte. Jedna taková společenská akce. Jaká akce? No, takový malý společenský raut. Jo, abych nezapomněl, paní Málková. Tohle, paní Málková, vám posílá pan ředitel, abyste to těch pár dní lépe vydržela. No dobře. Tak mu aspoň dejte tohle. Jistě, spolehněte se. No tak vidíte, jak jsme se krásně dohodli. Renátko, buďte tak laskava, zavolejte ochranku, ať madam doprovodí. Ruku líbám, lesi a paní. Prosím, posaďte se. Tady sekretariát. Prosím vás, pošlete sem jednoho z ochranky. Kde to bude? Je, ten raut je ve čtvrtek, že jo? Myslíte ty jebany? No. Ne, pátek. Vlastně pátek, 10. Ne, 11. No jo, teď já vím. Ukažte. No vidíte, jak vám to jde, když chcete. Poslechněte, příteli. Měl byste zavolat své drahé, aby se muž za vámi nechodil. Řekněte jí, aby ty 3 dny, než bude ta podpisová akce, aby vás už neobtěžovala. No ale když ona právě chce, abych už se k ní vrátil. Ale ty 3 dny snad počká, ne? Tak já jí zavolám. Hmm. A mluvte jen to, na čem jsme se dohodli. Jestli se uřeknete, přivedete do nebezpečí jí. Hmm? To vám garantuju. Takže pas nemáte? No já nemůžu mít pás, teď jsem vám to celý vysvětloval, prosím. Já vím, vodopády, pokus o vraždu Černošky, takové řeči už jsme tady slyšeli. Jeden rumunský běženec nám vyprávěl, že mu jeho pas sežrala zdivočelá vačice. Potom se ukázalo, že měl 5 let zákazu pobytu kvůli organizování nelegálních trhů práce. Prosím vás, tak co se mnou bude teda? No co, než se to objasní, tak vás tady ubytuji. Pane náměstku, musíte si to neustále opakovat, až tomu sám uvěříte. Jsem důležitá osobnost. Jsem důležitá osobnost. No, já jsem spál. Ale to nic, to je v pořádku. Pojďte, pane náměstku, tak, staňte. Pojďte, prosím, posaďte se tu. Ne. Dostanu 1200 korun. Vy ale umíte člověka probudit. Ano. Myslíte, pane doktore, že takhle nákladné polehávání může mít nějaký pozitivní vliv na moji situaci? O tom nepochybujte, pane náměstku. Mnozí jsou na tom daleko hůř než vy. Ano. Tuhle tady byla jedna paní, jejíž jméno pochopitelně zamlčím. Lékařské tajemství, chápete? Její manžel utrpěl úraz hlavy a trpí těžkou amnézií. A představte si, to byste neřekl. Ta paní má pocit, že to vůbec není on. Když to vaše paní chce pouze jedno. A kdy tady byla paní Sikorová? Paní Sikorová, jak to vy znáte? Ježiši Kriste,
Co je vám, pane náměstku? Ježiši Krist! Promiňte. Sestra, 1200 korun. Pane náměstku. Proč necvičíte? Já jsem se uklidňoval rybičkama. Totiž já jsem nad tím přemýšlel a ono, víte, říkal jsem si napodobovat pana ředitele, to nakonec to bylo v té smlouvě, že jo? Ale napodobovat jeho podpis, to se mi zdá, to je jako falšovat. To kecáte! To, co děláme, je v jeho zájmu a konec konců v zájmu celého státu. Víte, co by udělala konkurence, kdyby zjistila, na jakém projektu inženýr Sikora pracuje? To nevím. No, to je dobře, protože do toho vám nic není. Ale plat máte slušný, prachy jste vzal, ne? No, ale Božena... Jo, Božena, taky uklidněte, ať sem nechodí. Vážně, tak ohrožuje celý projekt. A nechtějte nás toho na dokrajnosti. Co? Plechovej sud, ale... To vy mě straší. Kamaráde, my vás vůbec nestrašíme. Ale vaše snoupenka může dopadnout stejně, když nebude mít rozum. Pane kolego! Cvičte. No, cvičte. Tak. Co je? Začali se mi sypat nervy. Jsem šel k psychiatrovi, aby mi pomohl. Ale udělalo se mi ještě hůř. Víš, kdo tam byl přede mnou? Sikorová, kamaráde, já mám dojem, že něco tuší. Co budeme dělat? Tak co se děje, prosím vás? Já za váma přijdu s trestním oznámením a vy mě zavřete do vězení, jako kdybych ten pokus o vraždu spáchal já? No tak vy jste za mnou nepřišel, ale přivedla vás letišní policie. Bez pasů a bez jakýchkoliv dokumentů. Prověřil jsem si všechno, co jste nám tu napovídal, ale nic z toho není pravda. Vy vlastně nejste tím, za koho se vydáváte, no tak kdo vlastně jste? Ale tak... Prosím vás, tak si aspoň zajděte do mojí sklárny a tam poznáte, že tam... Já nevím, že tam nejsem. Že tam prostě chybím. Dovolte, pane doktore, máme pro vás něco akutního mimo ordinaci. Akutního? Kde jste to vzal? Předpokládám, že byste nebyl rád, aby tuhle fotografii viděla vaše paní. Ano. Domnívám-li se správně, potom zřejmě něco budete chtít. Nějaké prášky na předpis, že? Něco mnohem jednoduššího, pane doktore. Jeden telefonický hovor. Přimějte jednu svou klientku, aby šla se svým mužem na koncert. Tím nikomu neuškodíte. A tu fotografii si mohu nechat. Ještě. Tu si nechte. Nich máme dost. Cože? No ano. Chodili jsme spolu na koncerty. Tak jestli myslíte, můžeme to zkusit. Pane doktore, jestli mi přinesete růže, tak vás prohlásím za nejlepšího psychiatra všech dob. Dobrý. No, vidíte, jak vám to jde. Tak, pane Pažoute, tady máte kytici růží. Děkuju za to, že mi to tak jde, jo.
A to není pro vás. To je pro paní Sýkorovou. Máte rád vážnou hudbu, koncerty? Ne, to nesnáším. Na koncert bych nešel ani za 1000. Tak tady je 1005. A tady jsou dvě vstupenky. Tu kytici předáte paní Sýkorové a pozvete ji na koncert do první řady. Hezky se na to oblékněte, protože pan Sýkora má plný šatník. No, a budete předstírat, že na koncertech jste pečený, vařený, to děláme všichni. To snad dokážete, ne? No, za ty prachy to snad vydržím. Něco? Ale ne, jenom si potřebuju něco ověřit. Kde bych našel pana ředitele? U sebe. Díky. Kde? No vevnitř. Jo, vevnitř. No, děkuju. Pane řediteli, je tady policie. Dobrý den. Ale chtěl jsem utíct. Ruce. No vám přijde draho tohleto. Jdeme. Co se děje? Co se děje? Já jdu palit kufry, já už tady nebudu ani minutu. Ne, počkej. Vnitro. Dejte mi sou... linku 385. Pepa? Tady Hulda. Musíš pro mě něco udělat. Ano, nadporučík Hanák, prosím. A no já...
Jistě vám to všechno potom vysvětlím, ale pochopte, on neměl bůh. Ano. Já pana ředitele hned popustím. Dneska, zbohem. Víte, pane řediteli, ale to byl takový malý omyl, víte? Tak, pojďte. Pažout, jdeme do finále, dneska je poslední den, to už vydržíte. V pořádku, všechno se vysvětlilo. Nic se nevysvětlilo, já tomu vůbec nerozumím. Hezky se posaďte, všechno nedělej, máme pod kontrolou. Nedělejte si starosti, jediná vaše starost je pokračovat v nácviku. Těch podpisů, no, cvičte se do toho, to už vydržíte. Ten pás a letenku. Vlastičko, mě to všecko tak mrzí. Radši nic neříkej. Já už jsem si myslela, že se ti ta paměť vrací, jo. Nějak blbě. Já nevím, jestli jsem nesnět nějak hodně těch banánů, nebo já nevím, jestli je to z hladu. Nelekej se. Já... Proč jsi oblekl? Kam jdeš? Kam bych chodil? Já jsem se vrátil, rozumíš? Já jsem se vrátil! Živý a zdravý a ty nejsi šťastná! Já už na tohle nemám nervy. Mohla bys mi láskavě něco vysvětlit? Jak je to například s tvým novým manželstvím? Cože? Prosím tě, nech mě na pokoji, nepadni si zmysl. Ožadneš mi. Sedíš u mnohem věc. Děje?
Mně už je docela líp. Vládičku. Nezlob se na mě. Pojď se, pojď ke mně. Ať se mi řízneš. Mě povolili nervy, víš. Já se ti omlouvám. Já jsem ti slibovala, že spolu budeme stářet dobrý i zlý. Probíj mi tu slabou chvilku. Nechceš něco? Mě třeba obklad? To... Rum. Jak to, že vám utek? Jděte pro auto. Kde máte voznák? Z kárny? Pánové, dovolte mi, abych i já vám za naši stranu srdečně poděkoval. Meine Herren, gestatten Sie mir auch von unserer Seite herzlich zu bedanken. A jsem rád, že naše obchodní transakce. Und ich bin froh, dass unsere Verhandlung proběhla tak rychle a k obou strany spokojenosti. So rasch und zur beidseitigen Zufriedenheit durchgelaufen ist. Dankeschön. Bitte. Ingenieur. Ja. So. Find this is in order. Thank you very much. Thank you, gentlemen. It's been a great pleasure. Thank you very much. Thank you. Fando! Fando! Panoušku! Pojď domů. Co chcete? Já už se na tebe nezlobím. Co chcete, paní, nezlobte se? Já už jsem tě odpustila. Cumbal. Jste kdo? Já jsem František Pažout. Kdo? Herec. Teda herec. No, mám hereckou smlouvu s těma pánama. S kterýma pánama? No, teď tady byli. Tak kde jste? Rychle, rychle! Tak pojďte! Tempo! Nastupte si! Dělejte! Tak, šup.
Kdy jste se narodil? 4. září 1943. Právně. A vy? Já taky. 4. září 1943 v Novém Boru. A člověče, vy jste se narodil také v Novém Boru. Co dělají vaši rodiče? No, oni totiž, já nevím, oni zahynuli. Za války, při bombardování a já jsem se potom jenom protloukal po dětských domovech. Takže vy jste se předtím, než vás adoptovali, také jmenoval Pažout. No ano. Já jsem to zjistil nedávno v matrice. Po smrti svých rodičů. Adoptivních tedy. To znamená, že vy dva jste vlastně... Dvojčata. Jednovaječný. Pořádku. Děkujeme. Vy také. Mějte se tu. Díky, vy také. Naschranou. Franto! Vláďo! Božka, to si nedovedeš představit, co já jsem všecko prožil. Teď já už jsem vlastně mohl být úplně mrtvej. A já jsem vlastně vstal z mrtvých. A víte co, rodino, já vás všecky zvu na Matomoto. A seznámím vás s člověkem, který mě zachránil život. Jedete? Tak co, švagrová? Jedem. Kam to jedete? Do prdele, vole. Do prdele. Prachy, chceme prachy. Ale pro boha, lidi, mějte rozumy! Na tom jsme se nedomluvili, pánové! To vám přijde draho, to na to. Z toho se dlouho radovat nebudete. Lidi, to dost pro všechny, chlapi, mějte rozum. Pojďte se rozdělit, čápneme se. Klíček, nemám. Já nemám klíče, zpatě mi dá klíče. Co si? Sekeru! Jste se zvázněli, sekeru! Pro Krista pána, mějte rozum. Prachy, je toho dost pro všechny, vážně. My se s váma rozdělíme rovně. Chlapi, mějte se zvázněli! Dobrý. Čon, víš to ty? Kreténi! Jste svině! Hajzlíci, nasni mi spát! Svině! Upadá! Ježišmarja, mě se chce tak strašně na záchod. Je taky. Excuse me, haven't we met before somewhere? Přistaneme na letišti na Bahamách. Sprechen Sie Deutsch? Děkuji. Ladies and gentlemen, vous parlez français? French? Ty vole, já se bojím, že se tam nedomluvíme už ani rusky, ty vole. Ticho, vole. A vy jste Češi. Mám pocit, že jsme se někdy setkali. Ne. Co? V Harvardu to nebylo. No.
wasn't harmed anything signal. Ty vole, já byl kožený, už neučí jako. No prosím, tak jsem starý, když myslíte, ale za to něco pamatuju. Já pamatuju, když tady v 48. jo, vyháněli tady odsud starý Sikorovi, takový dva mladíci, fešáci, svazáci, to já jsem na tom líp. Já vás budu pěkně pozorovat v televizi nebo na tom internetu, jak to tady povedete. A pamatujte si, že žádný stromy do nebe nerostou. 10 let je 10 let. V případě slušného chování jenom 5? No, v případě amnestie možná ještě. V případě milosti vůbec nic. Muselo nás to potkat právě teď, když se rozkrádají poslední zbytky. Než se dostaneme ven, budou všechny prachy v téhle zemi definitivně přemístěny. No. No. Definitivně? To nějak nebere. To má taky plný kecky, vole. Pozor! Raz, dva, tři!